Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrácké divize, já jsem Ral Protektor a v dnešním videu se podíváme na Runy světa a magii Runtery. Toto téma pro nás bude důležité hlavně z hlediska toho, jak vlastně chápeme svět Runtery a jeho historii. Přeci jenom, runy světa i magie jsou věci, které jsou na runteře velmi důležité. Dnes si tak tyto dvě věci zhrneme a v základu si popíšeme, o co vlastně jde. Vy už se tak pohodlně usaďte a pojďme se prvně podívat na runy světa. Hnedka ze začátku je nutné si říct, že tohle, co vlastně vidíte, není úplně runa světa, nýbrž její úlomek a takovýchto úlomků je po runteře velmi mnoho. Kdysi však byli jedním kusem, neboli jednou runou světa. Tato runa byla použita k vzniku samotné runtery bytostmi, které známe jako celestiály. Jsou zde spekulace, proč to udělali, ale dost pravděpodobně je runtera jejich projektem proti samotné prázdnotě. Už jsme si i dříve mohli všimnout velkého zájmu o tuto planetu a snahu její obyvatele přenést na další úroveň, aby mohli s prázdnotou bojovat. Do této sekce patří zotročení Aurelion Sola a také vznik vyzdvižených válečníků. Jenomže proč se na Runteře nachází části věci, co ji vlastně stvořila? To nevíme úplně přesně, ale víme z příběhu Barda, že nějaký zlý Celestia tyto úlomky po Runteře umístil. Bohužel nemáme absolutní tušení, o jakého Celestiála se jedná a ani neznáme motivy, proč by něco takového dělal. No, důsledek toho je samozřejmě ještě více magie po celé runteře, protože ony runy jsou velice mocnými magickými artefakty, kterými se nabila i samotná runtera. Díky takovému množství magie tu tak vznikly magické bytosti, jako jsou démoni, ale také díky tomu existují lidé a také jiné bytosti, které mají schopnosti získané touto magií a tak třeba mohou ovládat elementální nebo jiný typ magie. To už jsme si tak nějak řekli, co runy způsobily sami o sobě a už taky to spousta změn pro tento svět. Jenomže také nadešla doba, kdy tyto mocné magické artefakty nalezly smrtelníci. To se začalo dít vlastně poté, co padly vznešené ostrovy, přičemž se změnily na stínové ostrovy. Dříve zde totiž žila společnost učenců, která se zbavovala silných magických artefaktů, které byly nebezpečné pro celý svět. Jenomže po celé tragédii s Ruination už bylo velmi málo lidí, co se stále snažilo to artefakty skrýt. Mezi ně například patřil Rice a jeho mistr. Jenomže i při jejich snahu byly některé runy nalezeny a národy si navzájem vyhrožovaly, že je v boji použijí proti sobě. No, představte si to jako možnost atomové války, protože runy jsou vlastně takové magické atomovky. Vznikla tak velice napjatá situace a hrozilo zničení velké části runtery. Rajsa a jeho mistr se tomu snažili zabránit, ale jednoho dne už nešlo nic udělat a soupeřící strany se rozhodly použít runy. Následek tohoto činu bylo prakticky vymazání části kontinentu Valoran, které se říkalo Noxy, což je zároveň oblast, ve které se Rajs narodil. Se svým mistrem mohli pouze zděšení pozorovat tu zkázu, co runy dokážou způsobit. Společně se dále snažili zamezit dalším takovýmto tragédiím, protože když už jednu bombu odpálíte, s druhou je to o dost snažší. V tomto čase také propadlo korupci rajzů v mistr, který chtěl použít sílu run proto, aby zamezil runové válce. Rajs věděl, že ho musí zastavit a tak svého mistra zabil, přičemž se zapřísáhl, že nikdy nepoužije síl run a schová je před světem, což je jeho úkol i v dnešních dnech. Toto je hodně zhrnutý příběh Rajza my se k němu ještě někdy vrátíme v budoucích videí. Runová válka samozřejmě eventuálně skončila, ale její následky jdou vidět do dnešních dní. Například podívejte se na dvě říče, co vznikly po jím konci, což je Noxus a Demácie. Noxus se rozluže s jednotí veškerý svět pod svojí vlajkou, no a Demácie je čistě vysazená proti magii a vůbec jí nepřijímá, přičemž je i proti mágům. No a jsme mezi tím stále schání runy světa a schovává je v Petrisitovém lese někde v Demácii. To je tak nějak všechno, co zatím máme poodhaleno o runách, které jsou pro smrtelníky spíše hrozbou než cokoliv jiným. No a kdo ví, jak by runtera vypadala bez Rajze? Ale samozřejmě si ještě musíme popovídat o nejzajímavějším důsledku run. Tím je samozřejmě magie, která se rozvinula hnedka v několika typech. No teda v typech primární a kombinované. Na runtéře máme tři typy primární magie. Prvním je celestialská magie, která pochází přímo z říše celestiálských bytostí. Na runteře se tak projevuje poté ve formě aspektů, mezi které patří třeba Zoí, Pantheon nebo Leona. Zoují nám díky své povaze si nejvíce ukazuje moc této magie, skrze to, že si jen tak může házet z meteory a jen tak tvořit portály skrze celý vesmír. Zoují jsem také vybral, protože její moc je ze všech aspektů dost pravděpodobně nejsilnější a dobře nám tak ukazuje možnosti této magie. Druhým primárním typem je elementální magie. Tato magie dovoluje čerpat z fyzického světa a jeho elementů, jako je například oheň, voda, vzduch nebo prostě příroda. Tuto magii mistrně ovládají hlavně lidi. S kteří s ní dokážou neskutečné věci. Elementální magie ale dokáže i jiné věci než například Avatar. Mezi speciální elementální magie patří například feromancie, která je na runteře velice vzácná a podle našich informací v této době ovládá pouze rel. Dále tu máme magii světla, která vám dovoluje ovládat a dokonce i tvořit světlo, přičemž je možné, že můžete ovládat i jiné části elektromagnetického spektra. Tato magie se dá použít jak ve směrech obraných, tak i jako oslepení nebo i rovnou přímý útok, což nám dost dobře ukazuje lux. Podle nějakých teorií bychom mohli uvažovat i o tom, že tato magie dovoluje tvořit iluze právě díky světlu, ale nejsme si stále jistí, jestli je to pravda. Poslední a nejnáročnější elementální magii je chronomancie, neboli ovládání času. Tuto magii jsme mohli vidět u Eka a Zilína, přičemž každý z nich ji ovládá trochu jinak, ale je nutné říci, že Zilín v o dost větším rozsahu a o dost lépe. Poslední primární magie je magie ze Spirit Realmu. Ta dovoluje lehkou manipulaci s realitou a na tomto konceptu dost pravděpodobně fungují jordlí portály do Bendel City. Zároveň se má také hradní městní novou magii, což je magie, kterou ovládá Z a jeho řád. To jsou tedy všechny typy primární magie, ale máme zde ještě magii kombinovanou, která logicky je kombinací už předem zmíněných primárních typů. Patří sem například magie vyzdvižených, což je kombinace celestiálské a elementální magie. Tato magie je prakticky proces vyzdvižení a také samotný vyzdvižení, který z ní zejde. Ten je magicky posílený, přeměněný a také má velkou dlouhověkost. Stane se z něj něco jako je Nasus nebo Renekton, nebo v neskutečně přepáleném případě něco jako Zerat. Další kombinovanou magií je hemomancie neboli magie krve, což je magie spirituální a elementální, přičemž tuto magii prvně využile Darkini. Slouží vlastně k přeměně fyzické podoby, ovládání krve, prodloužení života a také například vysávání životní síly z ostatních. V dnešních dobách na runteři ji vládne hlavně Vladimír a jeho sekta. Kombinovanou magií ale i hextech neboli magitechnika, která spojuje spirituální a elementální magii z technologií. jej největší rozkvět, jak už víme, v Piltovru, přičemž původním zdrojem této magie byly krystaly Brakernu, což je Skarnerová rasa. Pak zde máme ještě poslední kombinovanou magii, což je magie run, ale o té jsme si už spoustu řekli v první části videa. Jen tak, aby nevznikalo ještě nějaké zmatení, tak prázdnota a její moc nemá nic a opakuje nic společného s magií, protože přeci jenom pochází doslova z ničeho. Na runteře samozřejmě existuje materiál, který dokáže magii pohodcovat, což je Petricit. Jedná se o kůru z těchto stromů, která má tuto zajímavou vlastnost. Jenomže většina lidí na runteře si myslí, že Petricit magii ničí, i když to není pravda. No a této znalosti využívá hlavně Silas, který magii čerpá právě z Petricitu. Představte si tak, kdyby Silas našel ten strom, pod kterým Raj schovává runy světa. Silas by tak prakticky pohltil runovou magii a to by mohla být do budoucna velice zajímavá dějová linie. A to je asi tak také všechno, co bych k tématu run světa a magii měl, přičemž doufám, že jsem nic nezapomněl. Pokud ano, tak mě samozřejmě v komentářích můžete doplnit a říct, jaký jsem idiot, že jsem na to zapomněl. Toto video se nám do budoucna bude hodit, protože se vrhneme na regiony Noxu a Demácie, takže se na toto video budu občasně odkazovat, protože oba tyto státy vlastně vznikly po runové válce. Pro dnešek to takyž bude vše. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like a pokud se vám líbí i má tvorba, taky odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. Po případě dejte follow na Instagram, kde jsou asi nejaktuálnější věci, pokud jsou změny ohledně videí. To už je pro dnešek doopravdu vše a do příštího videa. Čus.